Divadelní spolek Jiří Poděbradský v Polné bude letos slavit. Ochotníci zde těší obecenstvo již 225 let. První ochotnické představení se v Polné hrálo v prosinci roku 1798, takže v prosinci oslavíme výročí 225 let. V dubnu bude městský ples, který bude vlastně s tematikou jak požárníků, tak i ochotnického divadla. Jo. Bude se v červnu tady slavit výročí velkého požáru v Polné. No a na ten prosinec chystáme samozřejmě nějaké pásmo. Ještě nemáme úplně zcela jasnou dramaturgii a rozhodně chceme oslavit. Nebude to hra, protože opravdu k té jsme se nedostali, ale nějaké pásmo pro polenské příznivce a diváky určitě uděláme. Polenští ochotníci slaví úctyhodné výročí. Do souboru by ale přivítali mladou krev. Průměrný věk polenských ochotníků je na 60 let, takže musíme samozřejmě hledat nějaké vhodné hry, které by byly pro aktéry tohoto věku a to je hodně, hodně problematické. Jinak zhruba v tuto chvíli máme 25 členů. Aktuálně ochotníci hrají detektivní kus Past na osamělého muže. Diváci se na ně mohou přijít podívat do městského kina.